Minule jsme byli v Železných horách. No a kde jsme teď? To je ta správná otázka. Uhodnete to? Zdravíme vás, turistáci. My se nacházíme v Ronově nad Doubravou, což je stále v mikroregionu Železné hory. A je to rodiště známého malíře italského původu Antonína Chitusiho. No a nyní se vydáváme z Ronova nad Doubravou ke kostelu svatého Kříže. Kostel svatého Kříže, to je takový první záchytný bod, a tam se potom vydáme do Chitusiho údolí. Proč právě tam, to uvidíte za chvilku. Právě tento kout přírody byl inspirací pro malíře Antonína Chitusiho. A právě tady nakreslil většinu svých obrazů. Antonín Chitusi byl malíř italského původu, ale maloval ve francouzském stylu. No a tady už jsme na místě Chitusiho údolí. Je to tady fakt krásný. My se právě nacházíme na místě, kde je takzvaný vodní tunel. A ten je tady proto, že tudy vede náhon do místního mlýna. Ten je ještě stále funkční, ale už je v soukromých rukách. Tak to je on, přátelé, ten slavný vodní tunel. Podle jedné pověsti vybudovali tento tunel dva vězni a ti tak utekli svému trestu. No a nutno říci, že to byl od nich opravdu hrdinský čin, protože ta skála to je opravdu masivní. Ani se vůbec nedivím, proč to tady vlastně tohoto našeho slavného malíře tak inspirovalo. Podívejte se na tu okolní přírodu, tady je fakt nádherně. No ale my už se zase přesuneme o kousek dál, do dalšího fascinujícího kouta přírody. Tady už na nás totiž čeká úžasný pohádkový zámek Žleby. Když říkám úžasný a pohádkový, tak tím myslím skutečně pohádkový. Tady se totiž natočila celá řada úžasných pohádek. Na zámku jsme samozřejmě navštívili místní zámeckou kavárnu a cítili jsme se tam opravdu jako v pohádce. No prostě úžasně. Kousek od zámku můžeme najít místní zámeckou minizoo. Ta už ovšem byla v tomto období uzavřena, no a tak tam musíme někdy příště. Ale posezení je tady opravdu krásný a na člověka dýchne pohádková atmosféra. No ale v Železných horách je toho k obdivování ještě mnoho. My se teď vydáme na vodní nádrž Seč. Jedná se o nádrž na řece Chrudimce, no a ta sem každoročně láká tisíce a tisíce turistů. No a i když Železné hory jsou jen mikroregion, je tady těch turistických cílů opravdu hodně. To jste teď mohli poznat spolu s námi. Tak se určitě vydejte do Železných hor, protože to určitě stojí za to. Takže přátelé, dneska jsme navštívili Ronov nad Doubravou. To je rodiště slavného malíře italského původu Antonína Chitusiho. Poté jsme navštívili kostel svatého Kříže, kde jsme měli nádherný výhled na Třemošnici. V Třemošnici nalézáme tu slavnou vápenku a hrad Lichnice. Od kostela svatého Kříže se už poté vydáváme do Chitusiho údolí.
Tam jsme si mohli prohlédnout ten slavný vodní tunel a taky náhon, který vede k místnímu mlýnu. No a poté už jsme spěchali k místní nádrži, vodní nádrži Seč, a ta láká každoročně tisíce a tisíce turistů. Trochu záhadná, ale fascinující místní krajina je tak uchváncancující, že opravdu láká k výletům a k procházkám. No a tak jsme si to nenechali ujít. A musím říct, že opravdu nejsme zklamaní. Na první pohled jde v Železných horách o pár kopců, no ale už na ten druhý, mezi těmi kopci, se nalézá krajina opravdu úžasná. Jsou tady opravdu kouzelná až pohádková místa, ať už jsou to vodní nádrže, lesy, hrady, zámky, zříceniny, vápenky, anebo města, městské domy a náměstí, všechno je tu krásné. Zapomněl jsem se ještě zmínit o místních zvoničkách. Tady je jedna z nich. No a to už je pro dnešek úplně všechno. Komu se video líbilo, ať dá like a dejte si odběr se zvonečkem, ať vám žádné takovéhle krásné nové video už nikdy neunikne. Tak se mějte moc hezky a ahoj!